Mám tu čest vám představit profesora Jana Sokola, zakladatele této fakulty a i někdejšího děkana, a po mé pravici se dává takhle už nějakých 14 let z této místnosti, vždycky při předletní škole pro prváky. To je taková zvláštnost, kterou jinde nemají. My si ji tady udržujeme, protože je strašně prima podle nás, když dostane člověk tu obálku, který má dopis, že ho někam přijali, a zároveň mu říkají, že jestli si to ještě chce na nečisto zkusit, může si to zkusit tehdy a tehdy, tam a tam. A obvykle se tady sejde zhruba tolik lidí, co za několik let pak dostanou ten bakalářský diplom. To, že jsme vás přijali asi 800 a teď je vás tady asi 200, jo, svědčí, že jste se nepřihlásili na úplně jako lehkou školu, že to není žádná dávačka. Těch, kteří tady uspějou, není tak závratně moc, což neříkám proto, abyste se honem rychle nešli zapsat někam, kde říkají, že oni mají tak dobré studenty, že to vystudují všichni. No? A někteří dokonce hned potom, co se zapíšou, takzvaní turbo studenti. Tak u nás turbo studenty moc nevedeme a dneska budete mít příležitost tak asi do 2 hodin si odzkoušet, jak to tady na fakultě chodí. A proto máme víceméně standardizovaný repertoár, i když letos bude mít ten repertoár trochu varianty oproti minulosti. Dneska neuslyšíte, vlastně já jsem vám chtěl říct, že dneska neuslyšíte 2 přednášky, ale 3 přednášky. To už ale neplatí, protože teď jsme si s profesorem Sokolem řekli, že on ty své 2 přednášky zcukne do jedné, takže uslyšíte vlastně zase 2 přednášky jako každý rok, ale ta první bude delší a bude se týkat 2 textů, které si myslíme, že byste měli mít všichni přečtené. Ale jak se rychle ukáže, téměř nikdo z vás je dosud nečetl. Proto, abyste neměli handicap v tom studiu, tak jsme si říkali, teď je před vámi strašně dlouhé, nekonečné léto, vlastně v pravém slova smyslu takové poslední léto vašeho studentského života, protože potom ty prázdniny na vysoké škole, to už není ono, tam se rozdělí studenti na ty, kteří mají prázdniny celý rok. Aha, jo, to je spíš na těch jiných školách než u nás, a na ty, kteří už prázdniny nemají vůbec, protože přes léto studujou, aby na podzim dohnali to, co přes rok zanedbali, a nebo si vydělávají na živobytí, aby mohli nějak v té společnosti obstát. Takže během toho dlouhého posledního léta, které vás teďka čeká, ještě je to vlastně ne 2 měsíce, jako jste byli zvyklí na střední škole, ale když si řekneme, že dneska je nějakého 19. a že škola v tom pravém slova smyslu začíná rekordně letos, nejpozději 5. října, pan rektor vede takový boj se skutečností, že by ta škola měla vypadat kratší a kratší, takže loni se přehoupnul třeba říjnový dátum a letos jsme to dopracovali na 5. října. Počítám, že byste se mohli ještě za vašeho studentského života dočkat, že bychom dosáhli hranice říjnové revoluce, to je 7. listopadu. Ne, ale no tak já už se toho možná nedožiju, jo. Obávám se. Tak přes to léto byste si podle nás měli přečíst texty, které patří ke kořenům této civilizace a kultury. A to jsou na jedné straně některé texty řecké. I tady
v tomto ročníku nebudu tolik zdůrazňovat a zmiňuji je zejména kvůli tomu, že když pojedete k moři, zejména Středozemnímu nebo Černému, což asi mnozí pojedete. Kdo pojede v létě k moři? Vy lžete, tam se hlásí jenom jeden člověk. Nikdo nepojede k moři, nikdo. To jsem blbá, jo, to není možné. No, ale jo, vy všichni pojedete do Karibiku, jo, nebo jako na Riviere, na Floridu, jo, nebo takhle. No, tak jo, ale ti, co pojedou Středozemnímu moři, tak Homer, což je ten řecký slepý autor, co se vlastně neví, jestli byl nebo jestli jich bylo víc, ten se má číst nahlas. No? A nejlíp nahlas se čte, když se k tomu popíjí víno, Řekové popíjeli to víno ředěné vodou, ale to po nich vydělat doufám nebudete, zejména nebudete dělat to, co oni dělali, že tu vodu si do toho vína lili teplou. To je teda pro Severana, jako jsme většinou byli tady, téměř skoro jsem řekl, rovné slovo, k pozvracení, to nesprávné slovo. Ano, takže víno neředěné, nejlépe recímu v Řecku, smolné víno, trochu popít a nahlas recitovat, dokonce i v takových případech, kdy je člověk u toho moře sám, a to není skoro nikdy, ale můžete se střídat. Ono je to, žánr je určený akustickému vnímání. A teda samozřejmě, pokud jste tu někteří opravdu dobře vzdělaní a můžete číst Homéra řecky, tak to samozřejmě budete číst řecky. Já doporučuji, abyste četli nějaký relativně archaický překlad. Já doporučuji Vaňorné. No, a to proto, že on se ještě snaží tu básnickou strukturu nějakým způsobem imitovat. Hůř se tomu rozumí. Ty ostatní překlady jsou takové, že se snaží postihnout ten děj a usnadňovat čtenáři četbu. To není úplně jako účel toho, proč mi ten text dneska čteme. Tahle moje původní promluva je určená k tomu, že taková zásadní odlišnost této školy od jiných škol spočívá v tom, že my tady usilujeme o relativně elementární věci. Obvykle zejména novinářům říkáme při té příležitosti, když se zajímají o to, co se tady na škole dělá, tak říkáme, no, učíme lidi číst a psát. To je to, co jste sem přišli se naučit, ještě se to dovíte při letní škole, co to znamená. A pokud si tu dneska ještě pořád myslíte, že to nepotřebujete se učit číst a psát, protože to dávno umíte, tak chvilku vydržte a zjistíte patrně, že to možná potřebujete. A nebo vás možná napadne, že jste tady omylem a že byste ještě, než něco podepíšete, mohli jít vodu dál. I takový se najdou, ale my tu vycházíme z představy, že číst a psát umí málo kdo a většina lidí se to do konce svého života pořádně nenaučí. A jako to souvisí s tím, že abychom mohli pořádně číst a psát, musíme se proto hermeneuticky disponovat. Hermeneutická dispozice je dispozice k rozumění. My se musíme naučit tomu textu rozumět. A ku podivu, my tomu textu vždycky už nějak rozumíme, když k němu přistupujeme. A pokud nějakému textu přistupujeme s hermeneutickým předpokladem, to je dokonce nějaká kravina, jo, tak tomu textu
jako obvykle porozumíte po přečtení první stránky, takže jo, že to je kravina a protože to je kravina, tak to přece nebudu číst. To je jeden ze způsobů porozumění. A nebo my se vás tu vlastně teda budeme snažit naučit, abyste dali tomu textu šanci. Abyste nepředpokládali na začátku, že to je zase nějaká blbost, kterou mě v horším případě chtějí buzerovat, ale abyste předpokládali, že když už vám tu vaši milovaní učitelé dají něco číst, takže to asi si myslí, že to není nějaká blbost, ale že to je něco, co by pro vás bylo dobré. Když k tomu přistoupíte takhle, tak ku podivu časem, či toho náležitě dlouho vydržíte, zjistíte, že to blbost nebyla a že tomu po přečtení toho textu rozumíte jinak, než jste tomu rozuměli na začátku. To je celý ten for. A velký český filozof Jan Patočka říkával v této souvislosti, že každý text čteme dvakrát. Poprvé ho čteme tak dlouho, dokud nepochopíme na konci toho textu, jak to je dál. Jako, co z toho textu vyplývá, co chtěl ten autor nám sdělit. A když ten text čteme pořádně, tak už pak dokonce víme, jaké by byly odpovědi toho autora na otázky, které ten text vypovídá. To není tak, že čteme text až tam, než se ukáže, že ho zabijou, nebo že se ho řece vemou, a jak je to dál, no žili, až se jim přetrhali žíly a pak zase znova. Takhle jsem to nemyslel, respektive takhle to Patočka nemyslel. Patočka říká, až víme, jak ten text pokračuje. Známe intenci toho autora. Pak čteme ten text po druhé. A ten text čteme po druhé, když klademe autorovi otázky, na které jsme zjistili, že on sice nějak odpovídá, ale my si myslíme, že by se na ně dalo odpovědět i jinak, než odpovídá náš autor. A chtěli bychom jako přijít na to, co by si ten náš autor myslel o tom, co my si teďka se ho ptáme, a protože už je mrtvej většinou, no, tak se ho úplně zeptat nemůžeme a odpověď na tyhle sporné otázky hledáme buď v tom textu samotném, nebo v nějakých jiných textech, které nám při četbě toho textu mohou pomoci. A tohle v úhrnu je taková nekončící práce, která se jmenuje vzdělanost. A na to jste se dali v tom studiu. Jo? Takže dneska si to na některých velmi starých textech ukážeme a byli bychom rádi, kdybyste přes léto epos o Gilgamešovi, to není tlustý. A je to vlastně takový text, který je v jistém smyslu napínavý, jako akční, by se dalo říct, a dokonce i jako prvky sexuality jsou tam náležitým způsobem zvýrazněny, takže tím textem možná začněte, vy, kteří máte o sobě mínění, že jako se musíte tím textem navnadit toho Gilgameše Dreví. A pak předpokládáme, že byste si přečetli některé texty z Bible, a to jak ze starého, tak z nového zákona. A to hlavně proto, že zatímco Gilgameš je mnohem starší text, jak bude pan profesor vysvětlovat, je to vlastně v jistém smyslu beletristicky asi nejstarší text, který se nám zachoval. A ku podivu na něm je velmi zajímavé, že ti lidé 5000, 4000 let před námi měli v mnoha ohledech podobné problémy, jako máme my. To se dlouhou dobu nevědělo a nepředpokládalo, protože ten text sice vznikl velmi dávno, ale pak se ztratil a dlouhou dobu byl ztracený a teprve relativně poměrně nedávno
se ten text objevil a zase jsme mohli navázat. Teď vidíme jednak, které texty kdysi dávno z něj nějakým způsobem čerpali, ale my o tom jsme dlouhou dobu nic nevěděli a teďka se to zase máme možnost dovědět. To nedá tolik práce. Bible je tlustá, ona na první pohled vypadá, že je mnohem tlustší, než je. Profesor Sokol bude říkat, že ona to vlastně není kniha, ale spíš knihovna. No? Taky vám řekne, které texty spíš si máte přečíst. A já jsem nepředstavil třetí účastníci dnešní předletní školy, magistru už asi 4 dní nebo kolik, magistru Danu Levovou, která vám tady také ukáže, jak můžete některé tyhle texty číst moderním způsobem. Jo? Jak je můžete číst na internetu s velkou podporou a s jistou výkladovou možností. A ještě vám eventuálně něco řekne o tom studiu tady z pohledu těch, kteří tady studovali. My se Sokolem jsme tady nestudovali. Pardon, Sokol tady studoval, Sokol je náš první absolvent, ano. Jo, já jsem tady nestudoval, jo? Takže v tom smyslu já jsem učitelem Sokola, když to jsem si, teďka jsem spichnul. Ano, ty biblické texty se někdy také vyplatí číst nahlas a nečíst je po velkých dávkách. Podobně je to s těmi řeckými texty, homérskými. Homérské texty jsou porcovány, jako, jo, oni sloužili původně k hostinnému diskurzu. To znamená, když nějaký šlechtic svolal, by se řeklo požíračku, jo, když svolal párty, tak si na ní vedle těch hostů. A ty se tam zvali proto, aby s tím šlechticem při nejbližší příležitosti táhli na nějakou dobrodružnou úpravu a aby si otestovali, jestli se spolu na tu úpravu spolehlivě můžou vypravit. Protože to nebyli jenom příbuzní. Příbuzní si můžou věřit, ale cizí lidi, jak oni si povedou v nějakých kritických situacích. Na to měli starí Řekové test. Popili spíš množko než nemnožko vína, uvedli se do stavu dětské bezmocnosti, to znamená zhulákali se až do haleluja, jo? A když se ráno probudili a bylo jim jenom špatně, ani jako nikdo nebyl mrtvý a jo, tak usoudili, že spolu můžou nějaký to dobrodružství podniknout. Když se někdo ožral příliš a vyváděl, jako třeba Herkules, tak to byl dobrý signál k tomu, aby ho sebou nebrali, ale máme historický doklad, že to jednou udělali, jestli pak tady nějaký vzdělanectví, kdy. Cesta za Zlatým rounem, nevzdělanci. Jo, cesta za Zlatým rounem. Oni ale věděli, že Herkules je opravdu jako třída, jo, že to s ním můžou vyhrát, tak to přehlídli, vzali ho sebou a kdybyste to četli, tak byste věděli, že to spíš neměli dělat. Rozhodně si tím tu cestu velmi zkomplikovat. Tak v letě si tu pití tím Homérem můžete taky docela dobře pověřit a jako skoro bych řekl, že při konzumování řeckého nebo italského, konec konců v jistém smyslu španělského vína se většinou obejde i bez té ranní nevolnosti, když to člověk nemíchá. Tak, jo, takže tohle bychom chtěli, abyste udělali přes léto, ale jinak včera jsem se potkal s jedním novým studentem prvního ročníku a ten mě říkal, no slyšel jsem, že u vás v škole, jakože to je jako takový zvláštní systém, slyšel jsem, že se tam nemusí chodit a musí se hlavně číst.
A já jsem říkal, no, to je v zásadě pravda. Jako, to neznamená, že vám doporučujem, abyste sem nechodili. Protože ty přednášky mají mít inspirativní charakter. Nevěděl, jestli to je inspirativní. Jsem se ho zeptal, dejte kolego, a vy hodně čtete? A ne, ale když to bude potřeba, tak zapnu. Tak jsem si říkal, ten se tady asi... No ale no, to se dost pozná, no, ale tím nechci říct, že kdo číst neumí, že se to nenaučí. Naučí, ale dá to pušku a musí se to, je to s proměnutím jak tím sexem. Na začátku jako nic moc, ale pravidelným zkoušením se dopracujete určité, jako řekl bych, dokonalosti. Lačky nějaké, že pak můžete zapisovat. Jo, takže já tady v té své promluvě už mluvím akorát vymezenou dobu, takže to povedu ke konci. Chtěl bych se vám všem omluvit, že letos poprvé nebudu poslouchat ty Sokolovy přednášky, no a teď to bude zajímavější, protože bude jedna a ne dvě a budu cuknutý do sebe. Ale všimněte si, že jsem tady více než 10krát, už 13krát seděl a ty přednášky poslouchal a bylo to pro mě zážitek, přestože jsem na to téma s ním vícekrát mluvil a slyšel jsem ho přednášet na tohle téma i jinde. To je tak, že to není jako když si koupíte nějaký film na DVDčku a jednou si ho pustíte, pak už si ho nikdy nepustíte, nebo tak maximálně jednou a ještě u toho usnete. No to je tak, že zrovna to, co jsou ty, tady se brzy dovíte, co to jsou důležité knihy, important books, anglický termín. To jsou takové ty knihy, které člověk nečte jednou, ale vícekrát tak trochu v tom Matečkově slova smyslu. A ty knihy, o kterých jsem tady teďka mluvil, do naší kultury, zejména Bible a řečtí autoři, to jsou takové knihy, na kterých je celá ta kultura postavena. A to, že k té kultuře někdo patří, se pozná podle toho, že když padne nějaká narážka na tu knihu, postavu, která, tak všichni vědí, o co jde. A tudíž se spolu můžou bavit. To je jako když někoho pomlouváte, tak jako pomlouvat někoho, koho vůbec neznáte, to nedává vůbec žádný smysl. Jo? Ale to někdo se ve čtvrtek úplně ožral. Co na tom je? To se říká Franta Vopršálek, jo? Náš společný kamarád nebo ředitel sousední školy. No. Ten byl tak ožralej, až padal. No. Ano, tak to je zajímavé, ale jo, a takhle je to i s tou četbou základních kamenů naší literatury. Navíc, tady jste, já už jsem plodem té kultury, která vymyslela, že každá generace má mít své knihy. Pokud možno by měla mít i svůj jazyk, protože ty generace předtím to byly samý volové. No? A jako, s tím se musíme co nejrychleji rozejít a bavit se jenom o tom, co oni vůbec nevědí a co víme akorát my a tehdy založíme svět, který bude v pořádku. To, jak ten svět teďka v pořádku úplně není, to není žádná výjimka. Takhle to bylo v jakémsi slova smyslu vždycky. Svět se vždycky zbláznil. Hamlet věděl, že doba vymknuta z kloubů šílí. No, ale úkolem vzdělání je, že my staří vás musíme přesvědčit, abyste převzali odpovědnost
za smysl toho světa, který se zblázní, kterou my tu odpovědnost sice ještě nějakou dobu, pokud vy budete studovat, zkusíme podržet, ale pak už pro úplnou ochablost těla i ducha toho nebudeme schopni a když vy se na to vybodnete, tak bude během jedné generace. Konec civilizace. Zatím to vždycky dopadlo tak, že v nastupující generace se najdou ti v dostatečném počtu, tedy daleka ne všichni, kteří tu odpovědnost převezmou. A to, že jste dneska přišli, je pro nás takový příslib, že aspoň někteří z vás to máte v úmyslu, což je důležitý, správný a pro nás určitý věc. Děkuji vám za pozornost, teď dávám slovo Sokolově.